Takže čau, vítejte na kanále Enscheck. Dneska uděláme arénu, neboli výběh pro polovegetariánské mravence. Takže tady mám tuhle plastovou krabičku a udělám v ní výběh, neboli outward. Nejprve udělám díry do boku. Teď udělám sádrový roztok, jen nasypu sádru do vody. Teď co chci je, že udělám zadní stranu výběhu trochu nakloněnou. To vytvoří trochu více plochy, po které se mravenci mohou pohybovat. A taky je mnohem lepší výhled z boku výběhu. OK, teď další věc. Chci tady udělat druhé podlaží. A protože jsem nemohl najít nic lepšího, použiju tento kus plastu. Jo, to půjde. A pod touhle dírou udělám takové mezipatro. Chci zkusit více členitý povrch. Teď všude nasypu červený písek z entomologického dne. Zasekne se a přilepí k ještě nestuhlé sádře, ale je lepší nechat ve výběhu i písek volně. A poslední věc, přidám tyhle kamínky. Toto formikárium je takový malý experiment. Chtěl jsem udělat něco jiného než klasický plochý výběh. A také pod druhým podlažím je taková malá jeskyňka. Spousta místa pro průzkum mravenců. Jak se vám to líbí? Teď, když jsem mírně změnil druhé podlaží, je na čase, aby si to mravenci mohli prozkoumat. Připojil jsem výběh k její zkumavce.
Netrvalo to dlouho a mravenci začali prozkoumávat trubičku. A první mravenec je venku. Je to poprvé, co se tíhle mravenci dostali ven ze zkumavky. Hlavním důvodem, proč jsem je už pustil do výběhu, bylo to, že bylo těžší a těžší je nakrmit. Pokaždé, když jsem vytáhl vatu, dělníci spanikařili a snažili se zdrhnout pryč. A vidíte tohle? První dělnice okamžitě začala hrabat písek. Jo, vím proč. Otevřel jsem jim vstup do zkumavky a teď jim uniká vlhkost. Potřebují to zacpat. Znáte nějaké dobré jméno, které by se hodilo této kolonii, královně a výběhu? Napište mi ho do komentářů, třeba vyberu to vaše. Třeba The Bakers, neboli pekaři. Je to dobré jméno z Instagramu, protože tihleto mravenci sice nepečou, ale vytváří si takzvaný mravenčí chléb, kterým krmí hlavně larvy. V tuto chvíli tato kolonie už má uzavřený vstupní otvor a nevychází ven tak často. Dovnitř jsem dal malé medové krmítko a často je krmím malými moučnými červy. Doslova je miluji. A to je důvod, proč nyní mají dvě malé a jednu větší larvu. A možná i hromádku vajíček. Doufám, že se vám video líbilo. Napište své nápady na jména v komentářích a sdílejte toto video. Díky moc a čau!